Tentokrát vás zdravím z kokpitu vozu a budu se tvářit, jakože sem patřím. Přísně, vážně, rozvážně, inteligentně. Přitom si na nic hrát nemusím, protože všechno je v tom voze. Toto je auto z roku 1998. Jedná se o poctivý 12 válec s výkonem 290 kW. Váhou přes 2 tuny, přesně 2 tuny a 200 kg k tomu. S délkou hrubo přes 5 metrů. Jedná se o automobil Mercedes-Benz V140. Jeho délka, jeho prostornost, jeho výbava je naprosto ohromující. I v dnešní době má takový prvky, jako je třeba dovírání dveří. I v dnešní době má elektricky nastavitelný volant. To auto si na žádný luxus nehraje. To auto je samo o sobě velký, ale velký luxus. O nějaké dravé jízdě zde nebude řeč. Navíc, řekněme si to na rovinu, já jsem pouze řidič toho vozu a převážím ho zpět majiteli. Ovšem, ten klid, komfort, určitým způsobem houpavá jízda, která je dána teda složitějšími nebo spíš horšími tlumiči, ale ta tichost v dvojskle a odtlumení toho vozu je fantastická. Občas to houpe. Nicméně na tom autě mě zaujala klidná jízda. Hlavně ten výkon podtrhuje šarm toho auta. A nádherně si ho dokáží představit někde u nějakého zámečku z 18. století, kde přijíždím v takovém voze na zadní sedačce. Alfred mě zastaví před vchodem. Poděkuji Alfredovi. Zaparkuje mého medvěda zpět do garážového stání a já si jdu dát kaviár a výborné šampaňské. Ale vrátíme se zpět do dnešní doby a tento Mercedes bude sloužit lidem. Lidé budou jezdit vzadu a vzadu budou jezdit pravděpodobně nevěsta nebo ženich, protože tento majestátní automobil teď bude zastávat službu lidem, novomanželům. A bude součástí hotelu Vír, což je jeden z našich vážených partnerů. A tam slouží jako svatební vůz. Takže kdo má zájem poslechnout si poctivý 12 válec od Mercedesu Benz. Mimo jiné, když jsem otevřel kapotu, tak tam není prostor ani kam odložit zápalky. A to nekecám, ten motor je úplně všude. Dokonce ostřikovače se doplňují v podstatě ze předu, z přední části. To znamená z nárazníku, protože v prostoru motoru už není místo. No není to báječný, zatáčka, rozvážně, neuvěřitelný auto. Nicméně, já už se blížím na místo určení, jdu se věnovat řízení a brzy vám o tom autičku povím víc. Mějte se krásně a užívejte svého vozu. Ahoj.